Takže Hanka Horáková si ešte predlží túto euroligovú sezónu, ale žiaľ nebude to z Good Angels. Blahoželáme k postupu a k víťazstvu, ako môžete zhodnotiť teda ten druhý zápas na palubovke Košic. Dobrý večer, ja som strašne ráda, že sme vyhráli a že sme konečne hráli, na co má tady to družstvo. A vím, že máme ešte nejaký mezery, máme se v čem zlepšovať, ale konečne sme podali takový bojovný výkon. Paradoxne, väčší bodový rozdiel ste dosiahli na košickej palubovke než na tej domácej. Bol aj výkon Good Angels iný, alebo bolo to jednoznačne o tom, že vám to viac buď sypalo, alebo v tej obrane išlo? Já si myslím, že celkově dneska jsme podali lepší výkon než v Jekaterinburgu, tak asi tím to bylo. Na začátku jste dostali potlesk, sklidili jste aplaus od košických fanoušků. Trošku to zafungovalo vo vnútri. Lidi jsou tady strašně milí a to bych jim za to chtěla poděkovat, že to bylo strašně příjemný. Váš osobně výkon, abyste zhodnotili slovami? Nečekala jsem, že se dostanu na palubovku tolik minut, co jsem se dostala, a spíš jsem ráda, že mám takový dobrý pocit po tom, jak jsme hráli. Na Final 8 si Jekaterinburg trufa? No Final 8 určitě, že jo, tam budeme hrát, ale vůbec nevím, my jsme se o tom ještě ani nějak nebavili, jak to bude, nebude, my jsme se soustředili na zápasy s Košicema.